Ahoj všem, kteří máte rádi má videa. Dnes jsem se rozhodl a z důvodu toho, že spousta lidí se mě ptá na jednu důležitou věc, čím já vlastně natáčím ty videa, tak jsem se dnes rozhodl ukázat vám foťák, který momentálně mám. Kdysi jsem natáčel, nebo zpočátku nějaké takové té youtuberské éry, jak bych to řekl, nějaké krátké své, tak jsem natáčel na Sony HX50. Byl to takový obyčejnější foťáček, samozřejmě, kterým natáčím zrovna teď tady toto video, tak aby vás to nepletlo. Tohleto video není natáčené samozřejmě foťákem, který vám teď budu ukazovat, to by asi docela dobře nešlo. Takže pořídil jsem si asi před necelým rokem takový automat, dá se říct, a je to takový vlogovací foťák a má označení Sony ZV-1. On se dodává ještě s takovým stativem, který slouží i vlastně k ovládání toho foťáku, anebo ho můžete tím foťákem jako namířit na nějaký objekt nebo na sebe, nebo tím můžete přímo teda vlogovat. Ale to jsem si k tomu nekoupil, zdálo se mi to celkem zbytečné, já si ho nějak vystačím s obyčejným stativem. Teď už přímo teda přejdu k tomu foťáčku. Takže tohle to je můj současný foťák, na který já natáčím. Sony ZV-1. Takzvaný vlogerský foťák. A teď se budu snažit v rychlosti jenom popsat, co na něm vlastně najdete. Takže vezmu to od toho nejjednoduššího. Takže tady vzadu je ovládací kolečko. Tady je tlačítko na prohlížení. Tady máte koš, tady je menu, které můžete potom měnit nastavení a cokoliv. A to je tlačítko FN, které slouží k tomu, že si tam můžete přednastavit různé funkce, anebo vlastně může to být vlastně takové vlastní vaše tlačítko. No a tady je taková zvláštnost, už tady nahoře nejsou ty ovládací kolečka, jak to kdysi bývalo, protože tenhle ten foťák vychází spíše z řady RX100. Která už má, myslím, že 7. nebo možná dokonce snad 8. už variantu. A tady je spuštění fotoaparátu, mod, v kterém se zrovna nacházíte, pokud jsou samozřejmě přepínat mezi modem třeba video nebo fotit chci, anebo tak dále. Tady mám tlačítko pro nahrávání a tady je tlačítko pro fotku. Je to klasické tlačítko spouště a plus je tady zoom. Ten zoom k tomu zoomu právě, to je bylo jediné takové velké mé neštěstí, které jsem trošinku oplakal, protože na tom foťáku, kterým teď natáčím, na tom Sony HX50 byl 30-násobný zoom a objektiv byl docela široký. Tady ten objektiv je takový, řekl bych, neutrální. Nebudu říkat nějaké čísla, to si může samozřejmě každý najít. Tady ten objektiv je takový neutrální a zoom je tady necelé dva. Jo? Takže ten zoom jsem docela oplakal, protože se nemůžu s tím moc smířit, že jsem teď momentálně bez toho zoomu, protože když jsem mohl třeba natáčet objekty třeba z dálky, což bylo někdy velice pohodlné, že jsem k ním nemusel přijít, anebo třeba výhodné bylo, že jsem mohl třeba motýla natáčet opravdu z dálky. Přiblížil jsem ho 30-násobným zoomem a přesto ten foťák starší natáčel docela pěkně. Bohužel tady o tuhle tu možnost jsem přišel. A je tady tlačítko C1, ke kterému se potom ještě znova vrátím. A to tlačítko má funkci rozostření pozadí. A to je přesně ta vlogovací funkce, pokud ukazujete nějaký produkt, tak na tom zmáčknete tohleto tlačítko a okamžitě se vám rozostří pozadí, když před objektiv vložíte, nebo mezi sebe, třeba mezi svou obličej a kameru vložíte nějaký předmět, který chcete třeba předvádět, takže to se vám rozostří to pozadí a dělá to nádherný efekt opravdu. Takže i třeba obličej máte ostrý, pozadí třeba les nebo město nebo cokoliv, tak je potom neostré.
nebo takové příjemně rozmazané, a ještě když mezi to potom vložíte, mezi sebe a ten foťák vložíte další nějaký předmět, tak se zaostří rychle na ten předmět. No a tady jsou klasické takové ty sáněčky. A tady se k tomu chci taky zastavit. Jo, ještě co jsem neřekl, což má velkou souvislost právě s těma sáňkama, tak tady je mikrofon. Ten mikrofon si myslím, že je velká přednost právě tohohle toho fotoaparátu. Tak jako to C1 tlačítko, tak tady i ten mikrofon, tak to je opravdová přednost. Jsou tam prý tři mikrofony, ale vytváří to opravdu, řekl bych, perfektní plastický zvuk. No a teď, když se dostanu, proč jsou tam výhodné ty sáňky právě. Přímo k foťáku se dodává tady tahle mrtvá kočka. A ten mikrofon je natolik citlivý, že i sebe menší větříček, který se tam v těch drážkách někde ozývá, což vytváří takové opravdu nepříjemné zvuky, takže tady tohle to jenom vložíte do těch sáněk a máte krásný větrem nerušený zvuk. Pokud teď ten foťák otevřu, a to je taky výhoda tohohle toho fotoaparátu, protože on se už při otevírání sám zapne. Takže už jsem vlastně, jako dá se říct, ušetřen nějakého zapínání a potom následného otevírání. Displej, který tady vidíte, tak je částečně, ale opravdu jenom částečně dotykový. Dá se tam třeba přeostřovat na určitý bod, nebo dají se tam ještě dělat nějaké různé věci, ale většinou musíte stejně ovládat přes menu, anebo přes tady ten mod nahoře. Takže opravdu je to jenom z části, je ten displej, řekl bych, funkční jako na dotykové ovládání. Ale ostřice tam samozřejmě dají se tam najít různé body ostření. A teď vám se pokusím ukázat tu důležitou věc tady na tom fotoaparátu, a to je právě to tlačítko C1. Pokusím se to tak někde postavit. A teď před to vložím nějaký předmět. Takže vidíte, že se to velice rychle přeostřuje a je krásně vidět, že to pozadí je rozmazané. Když to dám pryč, okamžitě se to zaotří zase na pozadí. Jde to až do 5 cm, teď už jsem byl chvilinku docela blízko, takže to už bylo moc, ale na 5 cm to překrásně ostří. A šup, a zase to je zaostřené na pozadí. A tohle to právě dělá to tlačítko C1. Takže můžu to shrnout asi takhle. Je tam funkce C1, která je pro mě výborná. Vynikající je ten mikrofon, ten je opravdu skvělý, nahrává opravdu čistý, krásný zvuk, a výborná věc je právě tady ta mrtvá kočka nahoře, jak se tomu snad říká. A potom ještě si myslím, že to ovládání je udělané dobře, že je opravdu docela jednoduché. A tak je tam funkce, že mi to hned samozřejmě vypne, když fotoaparát nepoužívám. Mám tam nastavený docela krátký čas, co někdy není moc výhodné. No ale další, co mi teda opravdu na tom nevyhovuje, že by ten fotoaparát opravdu mohl mít lepší zoom, aspoň 20násobný zoom, ale samozřejmě pak bychom se určitě dostali na nějakou úplně jinou cenovou relaci a byl ten foťák ještě mnohem drahší. Ten foťák se prodává, nebo já jsem ho teda osobně koupil za nějakých 20 000, 22 nebo tak nějak, skoro vlastně, pardon. A můžu říct, že je ta cena, já bych řekl, trošičku přemrštěná, protože ty počáteční, ty RX stovky začínaly na nějakých 13 tisících možná, až po nehorázné sumy, dneska už ta sedmička nebo šestka už je, prostě takhle je.
Ale ty foťáky možná už dnes dokážou nabídnout třeba i víc možná než tady tenhle ten foťák. Ale má výhodu těch vlogerských možností, které tam jsou právě. Třeba zrovna, jak to pořád předvádím. To se mi na tom hodně líbí. Foťák, na který natáčím, tak tohle to uměl, ale nebyl tak rychlý, protože tady ten čas opravdu zkrátili na opravdové minimum. Takže já si myslím, že já nejsem nějaký technicky zdatný člověk, přes co se týče fotoaparátu a nějakých hodnot různých, tam v tom zrovna moc silný nejsem, a proto mi vyhovuje, že pokud se dostaneme do toho módu, tak je tady inteligentní nahrávání, inteligentní fotografie, pak jsou tady všelijaké P-čko, A-čko, S-ko, M-ko, tady je širokouhlá scéna, tady to fotí podle scény samozřejmě, dokáže to rozoznat třeba sport nebo tak dále. A další funkce je tady to, kterou docela používám, tak je to HFR. No a tady zrovna na tu funkci jsem se opravdu hodně těšil, ale musím říct, že bohužel mi to nepřineslo takový kýžený výsledek. Vy sice vidíte videa, které já někdy nahraju celé zpomalené, to zpomalení tam je, myslím si, že až 100 násobné, myslím, že tak nějak přibližně 95 násobné nebo tak nějak. Ale chci tím říct, že problém je v tom, že ten foťák nahrává jen 2 sekundy. Já nemůžu, když zmáčknu spoušť, si říct, teď bude celý ten záznam, který já nahrávám, zpomalený. Bohužel to tak nefunguje. Ve chvíli, kdy já zmáčknu spoušť, tak nahraju opravdu jen dvě vteřiny a ty se potom ve vyrovnávací paměti nahrají a výsledný čas je tam třeba z těch dvou vteřin asi minuta a půl, což je maximum samozřejmě. Pak jsou tam ještě kratší, takže, ale to už zase není natolik zpomalené. Takže tu dobu, kdy to stisknu a pak chci něco před fotoaparátem něco udělat, tak je velice, velice krátká. Takže ani škrtnutí sirkou někdy nedokážu zachytit celé, aby se rozhořel třeba pořádně plamen, protože vy to musíte zmáčknout, chytit sirku, takže to je to prostě je velice nepraktické. Je tam ještě jedna možnost, že nemusí to být od začátku toho stisknutí, ale může to být naopak, že konec toho nahrávání bude to stisknutí, ale to není o moc praktičtější. Takže to zpomalené super, nahrává to nadherně, ten obraz z toho je krásný. Je třeba, aby tam byl dostatek světla, což je taky velká podmínka, ale bohužel není to tak, jak by si já teda představoval. No a ještě, co chci ukázat, a to jsou takové věci, protože ten foťák nosím velice často samozřejmě venku. Takže chci ukázat, že bohužel už mi ten foťák i spadl. Spadl mi z výšky asi 3 metru, protože jsem ho měl postavený na... Seděli jsme s Alicí v takovém přístřešku. Tady je vidět takový ten šrám. A bylo velké... Seděli jsme na takovém přístřešku, abych to dořekl. A aby nás bylo dobře vidět, tak jsem postavil stativ. Úplně jsem ho vytáhl. A ještě jsem to postavil na tu lavičku, která byla v tom přístřešku, a my jsme seděli za stolem. A foukal tak silný vítr, že bohužel mi ten foťák se překlopil a spadl přímo na objektiv. A měl jsem opravdu veliké štěstí, že to tu újmu udělalo jenom tady na tom objektivu, na tom okruži jako takovém. Já si myslím, že to by z dnešního videa už mohlo být docela všechno. Takže moc vám zase děkuji za sledování. S foťákem jsem opravdu, dá se říct, spokojený, ač mohl mít některé věci jednodušeji ovladatelné nebo příznivěji ovladatelné, bych tak řekl. Moc vám děkuji za sledování, mějte se pěkně a ahoj.